kolem trupu drželi. Zvukem před motoru měli jsme dostat ručko v sedmu v Braslavicích. Uskutečnilo 18. mistrovství světa v letecké akrobaci kluzáku v kategorii Unlimited a Advanced, čili v těch dvou nejvyšších akrobatických kategorií. Našim se tam dost dařilo, protože v té akrobaci v té skupině Advanced vítězil Mirek Černý, létající také na Swiftu. Swift dokáže létat rychlostí přes 300 km za hodinu. I na přistání si to slyší, mám, pokud si to dobře pamatuje. Žádná legrace. Swift není navržen pro létání v termice, pouze pro létání v akrobaci, čili musí pořád mít na rychlosti na tři. Docela dost rád vypadá do výrobky, což u akrobatického stroje není tak úplně nežádoucí. Dvořák, prezident aeroklubu v České republiky, mi připomněl, že Přemysl Vávra zvítězil ve freestylu ve volné sestavě na to mistrovství světa, kde jsme pracovali ty vystoupení vlastně toho nejpovolanějšího, koho vůbec můžete vidět.